Dobrý večer. Volby do poslanecké sněmovny jsou za dveřmi a Česká televize jako obvykle připravila sérii předvolebních debat. Vítám vás na ČT24 u sledování té třetí v pořadí. Dnes budeme společně diskutovat o tématech, která možná tak úplně nekopírují jeden vládní resort. Ta dnešní debata je na téma společnost a kvalita života. Ti nejpodstatnější jsou pochopitelně ti, kteří přijali naše pozvání. Takže mi dovolte přivítat kandidáta Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové v Praze Jana Čižinského. Dobrý večer. Dobrý večer. Vedle něj je lídr kandidátky České pirátské strany v Jihočeském kraji Lukáš Kolářík. Vítám vás. Dobrý večer. Dále přišla do studia i lídrině kandidátky strany Zelených na Vysočině Hana Veronika Konvalinková. Vítám vás. Dobrý večer. A také lídr kandidátky Svobody a přímé demokracie Tomio Okamura na Vysočině Radek Koten. Vítejte. Dobrý večer všem a děkuji za pozvání. Starostové a nezávislí vysílají do debaty kandidáta středočeské kandidátky, kterým je Ondřej Lochman. Vítejte. Také přeji pěkný večer. Pozvání přijal lídr moravskoslezské kandidátky Komunistické strany Čech a Moravy Leo Luzar. Dobrý večer. Dobrý večer. Do třetice Vysočina hostem je i tamní kandidátka Občanské demokratické strany Miroslava Němcová. Vítám vás. Pěkný večer. Pak je zde lídr jihomoravské kandidátky TOP 09 Vlastimil Válek. Dobrý večer. Krásný a příjemný večer. Je zde i lídr jihočeské kandidátky České strany sociálně demokratické Ondřej Veselý. Vítám vás. Dobrý večer. A desítku hostů uzavírá kandidát jihomoravské kandidátky ANO 2011 Petr Vokřál. Vítám vás. Krásný dobrý večer. Xenofobie a rasismus jsou ve společnosti na vzestupu. K šíření pomáhají i dezinformační zdroje. Ministerstvo vnitra zřídilo centrum monitorující lži a polopravdy, které mohou ohrozit i národní bezpečnost. Až desetinásobné zvýšení pokut za některé přestupky. Nově můžete dostat 10 000 trest i za urážku úředníka anebo policisty. Stát víc podporuje ženy ve vedení velkých firem. Kvóty pro obsazení obou pohlaví na kandidátkách stran a hnutí ale neprošly. Krach novely zákona o registrovaném partnerství. Homosexuálové dál nemohou osvojovat dítě partnera. Dámy a pánové, pojďme tedy k diskusi, kterou vždy začínáme nějakým aktuálním tématem. My jsme proto dnešní téma vybrali otázku, která se týká toho, jak se v Česku žije, jak občané mohou mít pocit, že jim někdo buď pomáhá, nebo spíš nepomáhá, ze strany státu tedy myslím. Ústavní soud rozhodl, že pan Dittrich nesměl zveřejnit fotografii zloděje bez jeho souhlasu na internetové platformě. Předpokládám, že ten případ znáte. Pan Dittrich zveřejnil fotku zloděje na internetu. Policie toho zloděje potom dopadla i na základě téhle fotografie, ale pan Dittrich dostal pokutu 5 000 a nakonec i ústavní soud shledal, že oprávněně. Jaký je váš názor? Začnu u vás, pane Čižinský. Tak je to případ z Prahy 7, protože se stalo v Praze 7, kde jsem znáte. Starostou, tady to znám pana Dittricha osobně. Musím ten rozsudek respektovat, ale sám bych tak nerozhodl. Domnívám se, že člověk může bránit svůj majetek i tímto způsobem, zvlášť, že to přispěje k tomu chycení pachatele. Pane Koláříku, vy byste souhlasil s tím, že člověk, který vlastně usvědčil pachatele pomocí fotky, má dostat 5 000 trest? Tak já souhlasím tady s předřečníkem. Určitě si myslím, že pokud by ten důkaz zveřejněný vedl potom opravdu k potrestání toho viníka, tak by tady to platit nemělo a tu pokutu by dostat neměl. Protože, jak jsem říkal, ta dnešní debata vysloveně nekopíruje agendu jednoho vládního resortu. Nicméně společnost a kvalita života. Pod to se pochopitelně může skrýt řada témat. Některá z nich dnes probereme, ale zajímá mě, jaká témata jsou pro vás prioritní. A poprosím pana Koláříka, aby byl tak laskav a vyjádřil se. Tak Piráti souhlasí s tím, že kvalitu života výrazně ovlivňuje strach. Ale je to spíš strach z úřadu. Lidi jsou dneska permanentně ve stresu a bojí se, co jim přijde za jakou obsílku, jaká to bude pokuta, co kde zase prošvihli, jestli na to vůbec budou mít zaplatit a že budou muset běžet někam na úřad, brát si dovolenou a další věci. Takže já si myslím, že bychom těm občanům měli víc vstříc v tom, že bychom zjednodušili ten přístup k tomu úřadu, a aby mu mohli víc důvěřovat a hlavně, aby ho nemuseli navštěvovat pokaždý, když s ním potřebují něco řešit. Víte, to neberte jako výtku, protože vy jste v těch předchozích vládách nebyli, ale tohle slýcháme mnoho let, že tedy vše bude jednodušší, že stát nebo úřad bude vždycky jednodušeji komunikovat s občanem. Zatím na to zřejmě předchozí vládní garnitury nenalezly ten správný recept. Jaký máte tedy vy tak konkrétně? My to slýcháme, ale jako třeba Piráti, když se podíváte na úřad.piráti.cz, tak my tam máme funkční aplikaci na založení firmy za jeden den. 10 firm už jsme založili a ukazujeme těm lidem, že to opravdu jde udělat a funguje to.
Takže tím potvrzujete tu pověst, že jste strana lidí z oblasti IT. My jsme jenom se strana z oblasti IT, máme tam spoustu odborníků ve všech různých oborech, ale to IT nám jde. Nutno říci, že nálady ve společnosti poznamenala v uplynulém období a je jasné, že to dnes také v této debatě a nejen v této debatě několikrát zazní, hlavně migrační krize. Konec konců to potvrzují i zprávy o extremismu z pera odborníků z ministerstva vnitra. Nenávistné projevy se pak šíří především pochopitelně hlavně na internetu. Šibenice na Václavském náměstí. Potyčky na Malé Straně. Planičtí rytíři jsou připraveni! I výstřely z poplašné pistole na Loretánském náměstí. Příklady pražských demonstrací z uplynulých let, na kterých se scházeli i pravicoví extremisté, všechny mířily proti migraci. Mezi ta tradiční témata patří obecně třeba nenávist vůči Romům, vůči cizincům jako takovým a byla vystřídána těmi novými tématy, to znamená nenávistné projevy vůči islámu, vůči muslimům, vůči uprchlíkům, což samozřejmě souvisí s tou aktuální situací. Podle odborníků na extremismus jde spíš o populistická uskupení. Obecně se dá říct, že to souvisí s nějakou takovou celkovou společenskou náladou, s tím, jak se lidé cítí, jestli jsou prostě sami spokojení ve svých životech, nebo spíše ne. Nenávistné projevy teď mnohem víc extremisté ventilují na internetu. Bezpečnostní složky se tomu věnují a taky v minulosti, i v nedávné minulosti vidíme, že došlo i k několika trestním stíháním právě za takovéto projevy. Ty precedenty, které tu z poslední doby máme, že byl třeba odsouzen člověk, který vyhrožoval Radku Bangovi vlastně smrtí a likvidací, tak na 100 hodin veřejně prospěšných prací jsou sice pozitivní a na druhou stranu těchto výroků jsou tak obrovské množství na sociálních sítích zvláště, že to stát vůbec nestíhá postihovat a je otázka, jestli to chce stíhat. Takové nálady podporují i takzvané hoaxy, tedy hromadně šířené poplašné zprávy a mystifikace. Upozorňovat na dezinformace a cíleně šířené nepravdy. To má mimo jiné na starost Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. Při ministerstvu vnitra funguje od letošního ledna. Pro lidi, kteří podléhají dezinformacím, není důležité vlastně ta míra té informace, ale spíš ten představitel nebo ten člověk, který tu informaci šíří. Takže je otázka, jestli takový způsob vlastně narovnávání dezinformací bude padat na úrodnou půdu. Podle Amnesty International je mnohem důležitější chránit obyčejné lidi, na které nenávistné projevy útočí, a to současné zákony umožňují. Tereza Stárková, Česká televize. Na ČT24 sledujete další předvolební debatu dnes na téma společnost a kvalita života. To první dílčí téma se bude týkat právě třeba i vztahu Čechů k jinakosti. Dámy a pánové, mám tady pár citací z vašich volebních programů nebo z vašich priorit. Pane Koláříku, vy jste před časem u Vepřína v Letech, který je ve vašem kraji, řekl: dnes jsou nepřáteli ti, kteří se liší barvou pleti, původem nebo kulturou. Jsou snadno viditelní a v menšině. Abychom to zase trošku otočili. Jak jste tohle myslel? To zase mohlo někomu implikovat, že si myslíte, že ta společnost je totálně rasistická a že každý, kdo je jiný, je nepřítel. Tak to přece také není. Ne, tak já jsem určitě rád, že nejsme národ rasistů. Já teď jezdím po jižních Čechách s naším autobusem a s těmi lidmi se bavím a opravdu ten problém, který tady zmiňujete s tím rasismem, tak nezdílí jako spoustu lidí. Já si myslím, že je to dobře, protože rasistická teorie byla už jako vyvrácena několikrát vědecky. Prostě neexistuje vazba bez nějakou barvou pleti a nějakým způsobem života toho člověka. U nás jde spíš o nějaký kulturní předpoklad, že předpokládáme, že když je ten člověk z této kultury, že bude mít takovýhle vlastnosti. Myslím si, že to je tím, že jsme tady byli hodně izolovaní dlouho za minulého režimu, tím pádem nemáme žádné přístavy. Nemohli jsem teda proudit lidi z celého světa a ty lidi prostě ty kultury neznají. Já si myslím, že mladší lidi už k tomu přistupují jako lépe, protože víc cestují a víc ty kultury znají. No, my jsme konec konců zjišťovali, kterých negativních jevů se lidé ve společnosti nejvíc obávají. Ať už jde třeba právě o témata rasismu, extremismu, anebo třeba o to, zdali v naší zemi podle průzkumu, podle občanů, není moc cizinců. Obavy z obou sledovaných jevů, tedy nárůstu rasismu a extremismu i příliš vysokého počtu cizinců v Česku, sdílí téměř 70% dotázaných. Jen méně než 10% dotázaných má pak pocit, že není důvod panikařit, a tedy, že v Česku nárůst počtu přistěhovalců nebo posílení nenávistných projevů ve společnosti nehrozí. Možná pan Kolářík ještě by na to mohl zareagovat. Čekal bych trošku reakci na to tak téma. Já jsem rád, že ten průzkum potvrdil mé předchozí slova, že opravdu ty lidi se bojí spíš toho rasismu.
a mají strach z těch cizinců, protože je neznají, jak jsem říkal. A my tady máme třeba ještě jednu komunitu, a to je třeba vietnamská komunita, se kterou ty lidi berou úplně v pořádku. Já si myslím právě tím, že ta vietnamská komunita je tady už delší dobu. Už vlastně za komunismu sem byli přivezeni ty Vietnamci a jsou tady delší dobu a ty lidi důvěrně znají a z těch takový jako strach nemají. Takže si myslím, že opravdu ten graf potvrzoval to, že je to spíš strach z neznámého u těch lidí. Myslím, že o té rovnosti nebo nerovnosti ras bychom mohli mluvit dlouhou dobu a o tématech, která s tím souvisejí. Ale když jsme u rovnosti, tak mi dovolte ještě otevřít, dámy a pánové, jedno téma. A to je téma dam a pánů, tedy vyrovnané zastoupení žen a mužů v politice. Pane Koláříku, vy jste dlouho nemluvil a myslím, že byste se k tomu také měl vyjádřit. Určitě, kvóty nic neřeší. My tady zase řešíme spíš nějaký následek něčeho a ten problém vzniká už od malička. Když si vezmete, jak my se k těm dětem chováme, když se narodí, jo, tak podle toho, jestli je to chlapeček nebo holčička, tak ho oblečeme do modré nebo do růžové barvy. Ve třech letech přijdeme do hračkárny, kde máme regál pro chlapečky, pro holčičky, kde holky tam mají uklízecí sety a panenky. V deváté nebo v osmé třídě pracovní činnosti kluky pošleme do dílen pilovat železo a holky do kuchyňky vařit a vyšívat. Jo. Já si myslím, že musíme změnit spíš ten přístup v té výchově, jak v rodině, tak i v tom školství. A já se vám přiznám, že můj syn od dětství odmítal růžovou barvu na čemkoliv a těžko jsem k tomu mohl nutit. Takže... Pardon. Ne, já jenom samozřejmě zkušenost. Ne, takže je třeba změnit ten přístup jako k té výchově. Já si myslím, jako a Piráti si myslí, že i třeba princezna dokáže naprogramovat dobrý software nebo navrhnout nějaký nový stroj. Ještě přece jenom trošku širší kontext, protože česká zahraniční politika pochopitelně bude součástí jedné speciální debaty, ale jaká má být její koncepce třeba právě v oblasti lidských práv, to patří určitě i do té dnešní debaty. Je to také další z tématických okruhů, na které jsme se ptali v průzkumu. Z 1011 dotázaných se vyslovili téměř 3/4 pro podporu dodržování lidských práv. Zásadovou zahraniční politiku, která lpí na lidských právech i za cenu omezení příležitostí v zahraničním obchodu, podporuje 72% lidí. Za tak vysokým číslem ale může stát i snaha o sociálně žádoucí odpověď. Častěji zásadovou politiku prosazují ženy a voliči středopravicových a kulturně liberálních stran, jako je například TOP 09, ODS, Zelení nebo Piráti. Podpora této politiky je ale relativně silná, stále nadpoloviční u stran, jako je například Úsvit, komunistická strana. Hlásí se mi tady delší dobu, hlásila se mi paní Konvalinková, pan Vokřál i pan Kolářík. A pan Kolářík mluvil teď nejméně, takže jemu dám slovo jako prvnímu, prosím. Super, já když se podívám na ten graf toho vývoje těch tržeb, teda nebo toho obchodu s tou Čínou, a který je v podstatě konstantní i po těch několika návštěvách pana prezidenta, tak mě spíš zajímá, co tam jezdí domlouvat, protože to na ten obchod nemá vůbec žádný vliv. A my jsme suverénní stát a my bychom přece neměli se ponižovat před někým, protože je jenom větší. Pane Kolář. Mě mrzí, že tady řešíme teda jenom dodržování lidských práv v zahraničí, protože si myslím, že i u nás v České republice dochází k porušování lidských práv. Ano. Zejména v poslední době třeba vidím, že často porušuje právo na soukromí. K tomu se dostaneme právě za pár vteřin, jestli jste tak, to chtěl To řešit. Jsem chtěl rozjet, takže počkáme. My jsme totiž, pane Koláříku, začali tím tématem stát versus občan kolem té fotografie pana Dittricha. A já jsem se chtěl v závěru dostat právě k tomu, jak vlastně vypadá vztah státu a občana dneska. Kam se bezmála 30 let po změně režimu a mnoho desetiletí po pádu komunismu dostal. Máme tutéž ústavu, tutéž listinu jako na počátku 90. let, ale nejsou některá nová omezení vůči občanovi přece jenom možná až trošku příkra, třeba právě ono vstupování do obydlí ohledně kotlu. Tak můžete plavně navázat. Určitě do obydlí taky, ale dochází tady k nějakému plošnému sledování těch občanů, instalování černých krabiček do internetové sítě a takových věcí a ty lidi v podstatě jsou permanentně odposlouchávání, doslova šmírování. Jo. Já si myslím, promiňte, konkrétně o čem? No, o té komunikaci elektronické. S kým komunikují, s kým si volají. Kdo? No, ty občané České republiky. Jakože v každém telefonu je nějaké odposlouchávací zařízení? Ne, to samozřejmě poskytovatelé uchovávají ty data o těch telefonátech, kdo s kým hovořil. Dobře, ale to může třeba orgánům činným v trestním řízení také v nějakých situacích výrazně pomoci, usnadnit třeba odhalit i závažnou trestnou. Ale to každopádně to porušuje to právo na to soukromí. Jo, tam je to ve střetu s tou listinou vyloženě. A já jsem si právě myslel, že ta listina svobod slouží k ochraně občanů před občanami i jinými, ale ono to spíš by se dalo interpretovat i tak, že nás by měla chránit před státem v tuhle tu chvíli.
A je to tak správně? Mělo by to tak opravdu? Ne, já si myslím, že lidé si stát zřizují jako nějakou službu, aby něco naučila, aby se o ně postarala. Co byste třeba konkrétně navrhoval v této oblasti? Jak by tedy stát měl jinak postupovat měl by v těch otázkách? Měl by být určitě k těm lidem jako příjemnější. Jo? Když s ním něco lidi řeší, tak určitě by neměl se spíš jakoby, měl by se za ně postavit, měl by jim pomoct ten problém vyřešit a ne, že jim bude házet klacky pod nohy. Takže mi dovolte, abych poděkoval vám za pozornost a samozřejmě, dámy a pánové, abych poděkoval vám za to, že jste byli dnes mými hosty v debatě na ČT24. Takže díky, že jste přišli a nashledanou. No a pro vás mám už jenom závěrečné rozloučení, poděkování tedy za pozornost a samozřejmě pozvání. Pozvání k té další debatě, která bude za 2 dny. Daniela vás provede tématem sociální věci nebo sociální otázky a jak jsme říkali, v té debatě bude celkem 7 žen. Tak se v pátek podívejte, nashledanou.